Cześć, jestem Wojciech i szukałem kolejek liniowych, aż trafiłem na Soszów. Ja se fakt omlouvám. Prostě tentokrát jsem se zajel podívat do polského ski areálu Soszów, který se nachází prakticky na česko-polské hranici. A taky musím říct, že je to jeden z nejzajímavějších areálů, který jsem kdy viděl. Ono vlastně všechny vlky, které tu jsou opravdu zajímavé. Jinak tohle video dokoukej opravdu až do konce, protože něco takového fakt jen tak neuvidíš. Začal bych v roce 2008 tím méně zajímavým. Je to lanovka Tatra Poma TS4. Jak už z názvu vyplývá, je to čtyřsedačková lanovka. Má 612 metrů, 194 metrů převýšení a dopravní rychlost je klasicky 2,4 metrů za sekundu. Nahoru pojedete 4 minuty a můžete si vybrat ze 79 sedaček. Jinak ta lanovka je prostě taková ověřená klasika. Ale zapni like a odběr, ať ti neuteče žádné další video a sdílení mi taky uděláš radost. Díky. Přesuneme se do roku 2004, kdy zde Tatra Poma postavila vlek s odpojitelnými závěsy, H130. Jinak o nějaké informace se tu ani nebudu snažit, protože vleky v Polsku to je jak recept na Coca-Colu. Informace jsou prakticky tajné. Takže, to co jsem našel je tady a je to taky všechno co vím. Vlek už taky nějakou dobu nejezdí, jde to třeba poznat podle toho, že nemá lanu. A já se ptám proč, v současné době má vlek 19 let. A není to málo, Antone Pavloviči? Je taky v dost dobrém stavu a žádný důvod mě prostě nenapadá. Pokud by teda někdo věděl, proč je vlek uzavřený a kdy ho vůbec uzavřeli, napište mi to prosím do komentáře. A ještě jedna věc. Většina zalomených háček projíždí zalomení zvenku a vratná větev se pak vrací vnitřkem. Nebo alespoň jak to popsat. A tady je to naopak. No a vzhledem k tomu, že já to úplně vysvětlit neumím, tak aby to nějak vypadalo, tady je video od Tatra Pomara. Díky a odkaz na jeho kanál v popisku. První youtuberská spolupráce. No a ten můj Joe s s***ním lanovek vzal někdo až moc vážně a namísto důvodu, proč vlek nejezdí, jsem tu našel tohle. Do p***le Tatra Poma mi zakazuje moji oblíbenou činnost na vleku, i když asi záleží, který z těch dvou zrovna si. Dobré, už končím. No a vzhledem k tomu, že jedeme pospátku, tak teď je na řadě vlek H4. Jedná se o Tatra Pomu typu PFP, postavenou v roce 2001. Ale asi moc oblíbená není, i když má docela pěknou trasu, protože už není ani v mapě na rozdíl od háčka. Tady máte nějaké informace a pokračujeme. No a nakonec, když nepočítám lano H3, tak tady máme to nejlepší, vlek H1. Jsem vám to řekl, co? No, jedná se o kotvu od firmy Mostostal, přičemž technické informace máte tady. Zajímavější je ale původ vleku. Podle map byl dříve delší a vedl místo lanovky. A ano, byl zalomený. Zalomený takovým tím šíleným způsobem. Něco takového jsem opravdu nikdy neviděl a je za mě strašná škoda, že tam po něm něco nenechali. No, bohužel. Těmito záběry taky končí veškeré moje informace. No a ještě Tatra Pomar nedávno spustil v lékařské doupě, odkud mám taky nějaké informace a fotky. Tak odkaz v popisku. Jenom prosím nedělejte bordel. Dík. No a to je všecko. Živ je extrémně zajímavý ski areál. No a já vám děkuji za zhlédnutí, dej like, odběr a čau.